Takže ahoj lidi, já jsem Michal a já vás vítám u novýho videa ze hry Raffinery Caves. Teda ze hry Roblox z hry Raffinery Caves. A jo, tady ta minihra by měla být něco na styl Lumber Tycoonu, to znamená, že my jsme vytěžili toho už hromadu, co se týče dřeva, takže teďkonc bychom se měli vrhnout na těžení kamene a celkově rudy, takže jo, let's go. Máme tady nějaký zrezavělý auto, což vypadá fakt strašně, ale jezdí to, to je hlavní. No a jak jinak začít než tím, že si vezmem tady nějaký pickaxe. Oh yes, a máme pickaxe. Sleduj ho, ty ten je větší než moje ruka, ale lepší něco než nic. Tak a jak můžeš vidět, tak tady máme už nějaký orečka. Teď počkej, mě zajímá, jestli... Jo, dobře, to nemůžu ještě těžit. Jo, hele, ale tady to můžu těžit. Ježiš, ale tak to půjde hodně pomalu. No, co se dá dělat, tak já tady chviličku budu těžit. Kámo, už tady těžím něco přes 3 minuty, já mám z toho jenom takovýhle 3 směšný kamínky. Doufám, že to bude stát aspoň hodně. Každopádně, pokud máte nějaký tipy a triky tady do té minihry, tak rozhodně mi je napište do komentářů, já budu jedině rád za každou pomoc. Tak jo, mám tady takový malinký náklad a jsem zvědavý, kolik za to dostanu. Doufám, že za to dostanu aspoň jako 100. Takže ore celery rovně. Paráda. Jo, a tamhle to vidím. Ore celery. Tak a teď počkej, jak já to prodám, ale. Za 90 jenom? No tak jo, no. Utilities. A koukám, že si tady můžeme koupit různý... O, smeltry za 1000. Dobře, tak to ještě nemám. No dobře, nevím, co dělám tady, když vlastně tady ani nemůžu jako nic koupit, protože na to nemám peníze. Ale doufám, že třeba v tom začátečnickém obchodě něco bude, co bych si mohl koupit a něco, co bych hlavně využil. Tak, nazdar. O, hele, za 120, tak na to nemám. Ale počkej, mně se líbí tady ten. Za 50, tady si vem svých $50. Hele, a máme ho. A teď mě zajímá... Jak rychle s ním budu těžit? Doufám, že hodně rychle. Jako asi to dává větší damage. Ale že by to bylo nějak ultra rychlý, to se říct nedá. Dobře, tady to jde strašně pomalu. O, hele. Tady frér mi nabídne práci. Jasně, že chci práci. Něco musím někam doručit. Do furniture storeu. Tak jedu do furniture storeu. A kde je furniture store? Já nevím, kde to je prostě. Dobře, práce na doručování balíčků mě asi moc nepůjde. Tak jo, zase jsem tady chvilku těžil, mám tady nějaký orečka, jdu je prodat. A jestli jsem dobře počítal, tak bych měl mít přesně $110. Dobře, 111. Což vůbec nevadí, protože my si za $110 můžeme koupit už nějakou tu pilu. Takže starou furnejsku koupíme, pak je tady nějaká za 370, ale na to já nemám. Tak počkej, jdeme si ji dát teda na náš plot. Tak a počkej, jak my si ji sem dáme? Ono je to prakticky úplně jedno, jo, ale dáme ji sem třeba takhle. Oh yes, kámo, tak počkej, a já to jdu vyzkoušet. To musím zkusit, jak to bude fungovat. Tak, mám u sebe 8 kamínků a jsem zvědavý, jestli to vůbec nacpu do té pece, protože ta pec vypadá, že je strašně maličká. Kámo, to tam nemůže nikdy v životě vejít, třeba podle mě. No, něco mi říká, že se to tam nevejde, takže tady ten kamínek bohužel tam dát nemůžu, ale tady ten už tam 100% vejde. A je to tam? A co z toho vyleze? Co to je? Dobře, jestli to je dražší, tak jedině dobře. Jsem zvědavý, kolik pak z toho dostanu. Co šlo předělat, tak jsem předělal. Jsem zvědavý, kolik to dohromady bude stát. Je tam celkem 8 oréček, z toho 6 oréček je předělaných na nějaký asi lepší oréčka, nebo jsou nějak prostě tepelně upravený. Takže by to mohlo stát trochu víc než normálně. Normálně bych z toho dostal asi $80, ale teď bych z toho mohl dostat aspoň dvojnásobek, kámo. Tak pojď, prosím. 125. Jako proč ne? Proč ne? Čekal jsem teda, že to bude trochu dražší, ale lepší něco než nic. Rozhodně si nemůžu stěžovat. Tak mám doručit balíček a myslím si, že vím, kde to je. Dealership je ten, co prodává auta, ne? Už jedu, kámo. Doufám, že jedu dobře. Už mi zbývá jenom polovina času, já mám strach, že to nestihnu. Doufám, že není daleko. Prosím, že budeš tady někde blízko už.
Podle cedule jedu správně, ale přijde mi divný, že ho tady nikde ještě nevidím. Dobrý, mám ještě tak čtvrtinu času. Kámo, mám tady balíček. Co s tím balíčkem mám vůbec udělat? Na. Jinak když jsem tady tak jako, koukám, že frér tady prodává fakt hustý káry. Ale bohužel ani na jednu nemám, protože nejlevnější je tady 500. A to já fakt nemám. Takže jedu nazpátek. Jako dostal jsem za to asi 50 dolarů plus minus. Nebo 30, což moc jako nebylo. Tak nevím, jestli se mi to úplně vyplatí. Hele, ale já se chci rozhodně kouknout na nějaký lepší pickaxe. Protože ten rusty pickaxe jako je fajn, ale není to vončo. Určitě tady někde budou lepší pickaxe. A já když jsem jel kolem, tak jsem viděl tady někde caveku, kde bylo napsáno i něco s pickaxama. A tamhle to je ono. Tamhle je obří pickaxe. Doufám, že tady nebude bludiště jako v Lumber Tycoonu. Dobře, vypadá to tady na nějaký hustý katakomby, doufám, že se dostanu nazpátek. O! Tady něco? Yes! To seš ty? Hubert? Jo, fakt, že jo? 11 000 za nějaký hustý drill. A 250 za ironový pickaxe. Tak to nemám. Takže musím zase nazpátek. Počkej, já nemůžu si tady aspoň něco rovnou natěžit. Můžu, paráda. Tak jo, mám tady natěžený nějaký kamínky. Jdu je přetvořit. Teda aspoň ty, co budou přetvořit. A pak se sem... opatrně. A pak se sem potřebuju vrátit, abych si koupil lepší pickaxe. Takže jo, ta cesta bude dlouhá. Jakoby určitě bych to teď mohl celý prodat a těch 250 dolarů bych na to měl, ale když už jsem na tom strávil třeba 5 minut jenom tím kopáním, tak už jako stojí za toto přetvořit, abych z toho dostal i něco navíc aspoň. Tak jo, máme to opracovaný, ten velký shooter jsem tam bohužel nedostal, takže máme o jeden shooter opracovaný míň. Což by ale jako nemělo vadit, jo, protože těch peněz budu mít stejně teď dost. Jsem zvědavý, kolik za to dostanu, tak kámo, kolik mi nabídneš? 140 jenom. Jo, to je bída, to je bída. Tak počkej, ale jdeme si koupit nějaký ten pickaxe. Máme 310 dolarů a měl bych mít teda na ten ironový pickaxe a doufám, že bude silnější už. Hnedka ho tam vlastně můžeme vyzkoušet na nějaký rudě. Respektive na kamenu aspoň, no. A určitě s ním budeme moct těžit i nějaký nový rudy, jo, všechno to musíme vyzkoušet pak. Jestli jo, tady je lidi, okej. Já bych sem tady chtěl ten iron pickaxe. Tak máme to tady, hele, mám ho u sebe. Počkej, já to potřebuji na něčem vyzkoušet. Tamhle vidím kameny, tak schválně, jak rychle to bude těžit. Jako těží to dvojnásobně rychleji. Než ten rezavej pickaxe, takže jde to na tom trochu poznat. Takže paráda jako, máme to tady snažší. Jako jo, jde to fakt o hodně víc poznat, že těží vážně rychleji. Jakoby já bych chtěl zkusit najít i nějaký lepší rudy, takže teoreticky tady s tím krumpáčem bychom už mohli vytěžit i tu růžovou rudu takovou. Tak já to tady takhle naložím. Paráda, opatrně tady frér, tyjo. Nevím, co dělá, ale já jdu pryč. To je ta růžová ruda. To je ta růžová ruda, teď počkej, můžu to s tím vytěžit? Můžu. Můžu, sice to bude trvat strašně dlouhou dobu, jakože fakt brutálně dlouhou dobu, ale určitě to bude stát za to. Počkej, schválně, za kolik prodáme jeden kousek, to mě zajímá. Za 14. To není tolik, jak jsem si myslel. Jako pár kousků si určitě natěžit můžu, jo. Otázku, jestli to pak narvu všechno do tý pece tam, jak mám. No, uvidíme, no. Ale kdo pak to přišel? Pixel. Oho, Pixel je hodný, on mi chce dát na drill pak, ale já jsem mu řekl, že ne, že to chci tady sám vydobít. Je hodnej, každopádně zdravím tě do videa, čau Pixely. Tak, ale já mám tady svoji nálož, jako plnou nálož, našeho traku, ale pořád mi to nestačí, já chci prostě víc. Tady ještě otestu tady ten shooter. Tak, mám toho docela dost, že už mi to přepadává, takže to půjdu všechno vypíct a půjdu to prodat. Tak, co šlo vypíct, tak jsem vypekl a musím říct,
že je to fakt hodně. Za tohle bych si zasloužil podle mě i těch 200 dolarů aspoň. Za 200 dolarů bych byl rád. Tak kámo, kolik mi nabídneš? 226, to je víc než jsem čekal. Hele, já mám přesně 300. Hezky zaokrouhlený. Tak, na Basic Furnace ještě nemám, ale na co mám, tak je tohle to auto, takže... Tyjo, to je to tak těžký. Dej mi to, tak. Dobrý den, mistře, a jo, chci to koupit za 120 dolarů. Let's go, a je to moje. Nádhera. Hele, dáme to třeba sem. Yes, let's go. No jo, to už je jiná rychlost. To už je jiná rychlost. Tak jo, snad se vám tady to video líbilo, jestli chcete víc dílů tady z té minihry, tak rozhodně hoďte like, já si toho budu moc vážit. Napiš mi něco hezkého do komentářů, hoď mi tam odběr, pokud si ho ještě nedal, a my se spolu uvidíme u dalšího videa. Takže zatím, ahoj!